Tak hezký podvečer, milí studenti, žáci a rodiče, i příznivci a přátelé naší školy. Čím, co se mi směješ? Ty se směješ, máš kraťasy a dlouhý kalhoty, viď? Celý den jsem si říkal, mám si lehka kraťasy, nemám? Ne, ne, to se nesměješ, no. Tak, zvítězili jsme nad covidem. Přežili jsme ho, dobrý den, můžu se. Přeji Lenka bála, že nepřijdete. No a dneska doufám, že zvítězíme i nad svými nástroji. Já mám radost, že můžu znovu mít koncert o moji žáci a Honzovu žáci, protože Honza patří k mým oblíbencům a to nejen tady v té škole, už na konzervatoři. Dneska se kvůli mě krásně ustříhám. Všichni se těší. My to vezmeme šupem, protože no, to vypadá 11 čísel, ale jsou to minutové, dvouminutové záležitosti, takže budeme brzo hotoví. Nepotřebuje nikdo bude jít dřív. Takže nemusím říkat, že odcházíme při potlesku a vracíme se při potlesku. Je fajn. Měli byste odejít, protože učinkující čeká odměna. Potlesku samozřejmě. Já už chtěl nemůžu napravit, ten už se tak těší, vy? Dobrý. Takže Šimon Švec. Koncert
Martinu Sále, tak... Je, dobrý den. Máme to na filmu, nebojte se, to je na filmu. Tak nedá se říct, že bychom hráli už rok, spíš takový půl rok větší, viď? Je to samý, samé poč. Zahraje vám píseň od neznámého autora a k tomu vám zahraje nejoblíbenější trumpetovou skladbu, což je Mariánko, Mariánko. Lidová, viď? Ale ať si zahraje. C, do. No, pohodně, kdyby něco, tak já přiběhnu. Kámo,
Kuchová. Zahrám variace od Lavendless Blue od Valša Bergmana. Doprovodí pan učitel Lepák.
Štěpán Minář, jak jste sami viděli, všecko je jedno, prostě chvíli, ale když budeme noty, tak přečte úplně všechno. To je největší čtenář not, bez problémů, co to tam máš. Pavouci z toho lítali. Tam je ještě třeba nějaká vleka člověček. Máš to dobře nastavený? Nalaď si. Vylíjte všichni ty pavouci. Thank you.
Slovensko ještě vrátím ke Štěpánkovi, protože slyšeli jste, že to je muzikus. A důkazem toho je, že hrajou v kvintetu tady s panem učitelem Adamcem, s dalším učinkujícím, máme našim Vildou. A Štěpánek klasicky, že jste to viděli, co by tam z těch trumpety přišel, tak já nemám noty, pane učiteli. No to je pěkný, tady přišlo pět lidí a ty nemáš noty. To já to zkusím z paměti. Zastřihl to z paměti, prostě všichni ho koukali, viděl co. Takže. A to bylo všichni pro nekomolení. To ještě tolik neuměl jako teď. No, excelentní výkony byly na různých vystoupení souboru, takže za to děkuji panu učiteli Adamcovi. No a už tu mám prvního jazzmana, mladý pyrotechnik, už ho znáte z našich vystoupení. Škola nám zatím stojí, když ředitelně mi na stole leží pořád výbušnina, kterou jsem dostal v Lánecu, ale prej se musí do 3 vteřin nebo do 2 vteřin dokonce odhodit a také rychle já jsem ten čas nikdy nevyboukne. Maximálně teplé, může se to jednou zbytně teplé? Ne, nemůže, tak je to dobrý. No, Jirka Vojtán zahraje klasiku, tradicionál, Louis Armstrong, Blueberry Hill, říkujte do toho naplno. Jo? Thank you.
obecně mý Pavel, já nevím jak vás. Velice obdivuju naše korepetitory. Já myslím, že mám štěstí, já nevím, že je, myslím, že ředitel, mám nejšikovnější korepetitory na této škole, což je určitě paní Novotná, děkuji. Zvláště s takovýma žákama, vidíte, že z toho děláme vědu. Důležitě, aby vás to bavilo. Dneska se nemusíte žádný z vás stydět za své výkony. Já jsem nadšen, a učitel Radek taky. Což učený? Tak, teď bych poprosil všechny účinkující, kdyžte začali to pod, kdo si první. Tady honorář, vyber si kterou máš nejradši. Nič ne, že nebudu řekl. Počkej, ono mě. Vy dospělí skoro, bo? Vy nechcete honorář? Budete šutí, nechodte po jednom. Z obcových let, samý po. Kdo tím přijde, ten se dřív vybere. Mějte hezký večer, shledanou a příští školní rok zase se uvidíme určitě.